Dobrý den, tady je Tomáš Holčík. Na IFE jsme u Lenova. Je tu nově představený telefon Lenovo Vibe X2. A dle Lenova je to první mobil, který je vyrobený z vrstev. Ono opravdu to není jenom designový záměr, že by byl nějaký okraj tady speciálně udělaný, ale opravdu to jsou čtyři samostatné vrstvy slepené do sebe, každá má vlastní lakování. Bude například jedna varianta, která bude mít na zadní straně bambus. Takže opravdu zajímavý designérský nápad s tím, jak vyrobit prémiový telefon. Nemá telefon oddělávací záda, takže se do všech konektorů musíme dostat z boku. Tady je právě jenom jedna dvířka pro simku a jinak tady už nic dalšího nebude. Na spod je mikro USB, nahoře sluchátka a na boku ovládání hlasitosti a samotný vypínač. Tlačítka jsou v tomto případě umístěna na ploše pod displejem, nejsou tedy na samotném displeji. A Lenovo tady použilo Android KitKat 4.4 s vlastním rozhraním, ale ve verzi 2.0, takže je o něco vylepšené. Zkusíme, jestli funguje tady tento trik s otočením. Slibuje právě Lenovo, že ve chvíli, kdy ten telefon jenom nakloníte, tak by se měl zapnout. Fotoaparát to tady ale zřejmě, i protože to je výstavní kus, který ve chvíli, kdy jej vypnete, tak se zapne tady to demo, takže přece jen ten firmware na tom telefonu nebude úplně finální. Tak, tady tudíž pípá neustále nějaký mobil, takže teď se ho pokoušejí vypnout, snad budeme mít, tak konečně máme klid. A už zase to začalo. No, co se týče výbavy, tak tady je 13 megapixelová kamera, na přední straně je 5 megapixel. Lenovo tady ještě dále vylepšuje nějakým způsobem. Podíváme se, jestli tady najdeme fotoaparát. Kde bychom našli fotoaparát? Tak, tady máme fotoaparát. Upsa. Tak, kamera. Tak, máme kameru a ta by měla právě, pokud ji přepneme na čelní displej, tak je tady právě zkrášlující efekt, který by měl nějakým způsobem vyhlazovat. Ale to je další taková vychytávka. Zkrátka, podstatné informace. Lenovo Vibe X2. Unikátní konstrukce mobilu umožňuje velkou variabilitu, co se týče provedení, takže bude celá řada různých barevných variant. Konstrukce je velmi zajímavá, příjemná, mobil je rozumně tenký, uvnitř je baterka, která má kapacitu 2300 mAh a je tam 8-jádrový procesor MediaTek 6595M. Takže vybavený mobil s Full HD displejem, zkrátka nová vlajková loď mezi mobilními telefony Lenovo.